Varování. Tohle video rozhodně není pro děti a mladistvé. Toto video je velice sprosté a nevhodné. Varoval jsem vás. Dneska je jak vinobraní, ale zhulení jsem měl včera sraní. Ještě abych dneska páchl. Kurva, já ten správný papír spláchl. Co tam vlastně bylo? Jo, ten chábr dělá dílo. Včera byl se mnou v lochu. A teď tam, vole, dělá sochu. Jestli mě z toho dneska jebne, tak ať ten frajer zhebne. Vole, proč mu vykáš ptáka? Ty vole, abys nebyl za chudáka. Mně je to celkem putná, dokonalost není nutná. A jestli chceš ode mě něco věštit, tak věř, že si nikdo u toho nebude leštit. Tak pojď ty malej sem, už tam skoro jsem. Dědo, co tu děláš do piče? No, potřebuju se dostat na míče. Proč je to taková sračka? Vždyť je to celkem hračka. Zítra zkus udělat znovu, třeba jenom sovu. Za tohle ti prachy nemůžu dát, takže půjdu asi jenom spát. Zítra. Koukej, to je hezká sova, z toho ti dojdou slova. Těší mě tvoje snaha, no aha. Kam sem tvůj nápad bere? Vždyť to vypadá, když někdo na zem sere. Takže přijde tedy moje rada, že ti z toho za chvíli spadne brada. Tahle směs je tajná, tak jako tvá včerejší lajna. Zamícháš papír silou, tak jak to dělal Fety pilou. A co je v tomto bílé? No to je ta včerejší chvíle, nesmím ti to říkat, ty bys si na to mohl zvykat. Počkej malej, tohle není chleba. Tak teď nás tvoje máma pěkně zjebá. Tak já jdu radši domů a neříkej to nikomu. Tebe už mám plný zuby, jen počkej, vymlátím z tebe všechny duby. A viděli jsme jednu stvůru, ale měla smůlu. Utekli jsme včas, než ta fišle snědla nás. Co mé uši slyší, včerejší skéro myší? Co to jako žvaníš, tímhle nás jako bráníš? Je tam na té straně a nežere jenom daně. Tak už nám začni věřit, ať se mu svěřit. A jestli mu máš něco dlužit, tak si s tebou chce užít. Daně řeší vláda, ale monstrum nám žere záda. Kurva, mám tam nějaké dluhy, doufám, že ho nemá tuhý. Prosím, ať je zase ráno, mám z něho v gatích nasráno. Ta jeho socha svobody má ty svoje výhody, to jeho dílo je tak pěkné a ať mi ten tub změkne. Tohle já rád slyším a proto na tebe ten hlas zvýším. Jestli se nechceš posrat strachy, tak mi kurva naval ty prachy. Za to, jak jsi mě včera nasral, tak jsem ti dneska dopis zaslal. To byl jenom vtípek, nesáhl bych ani na čípek. Nemusíte se bát, já vás mám rád. Tak příště váš zprosím slova a řekni, jak pěkná je ta sova. Promiň, co jsem ti včera řekl, klidně bych ti i k nohám klekl. Stačí mi říct, že mě máš rád, a ne, aby jsi si s ním měl hrát. Já z tvých rátek chčiju, tím, že ještě žiju, já z toho ještě bliju. No, teď bych měl přednést nějakou radu, ale nečekal jsem takovou zradu. Milé děti, buďte hodné, nikdy tyhle chvíle nejsou vhodné. Každé slovo je vždycky vzácné, posereš to a život tě přes prdel plácne.